It's all about humanity. About humanity. Hej, troubíš ty demente, sám tady nemáš co dělat a troubíš na něj, vole. Dobře! Dobře! Oka! Ty vole, ten se s Ty krávo. To je debil ten v tom japu. To je idiot vylízanej, ty vole. On to tady celý zablokuje, protože je postižený, ty vole. To je kretén, ty vole. Ty jsi hodně dobře vymletej, ty vole. Ty krávo. Měli zelenou a mají hovno, ty vole.